Jo, co když se vás vítám u nového videa, dneska u hry Fortnite zase, ale dámy a pánové, jak jste smohli už pochopit vlastně z názvu tohohle videa, tak si dneska něco řekneme o GTAčku, o jiných videí a potom si tady ukážeme dva dobrý kliče. Dámy a pánové, chtěl jsem s vámi mluvit o tom, že série GTA 5 se vrátí na můj YouTube kanál. Ano, je to tak, možná si říkáte, že si akorát vymýšlím, ale ne, dámy a pánové. Já vím, že už jsem jednou říkal, že se GTAčko vrátí, nevrátilo se. Ale dámy a pánové, teďko dva dny nevyšlo video a bylo to z toho důvodu, že jsem tak nějak trošičku víc přemýšlel a zaprvé jsem taky včera vůbec neměl čas a v pátek, prostě hlavně jsem taky neměl čas a hlavně jsem přemýšlel. A nějak jsem se dopracoval k tomu, že znova jsem začal hrát GTA Online, protože jak víme, mají přidat kasínu, dámy a pánové, a hodně lidí z vás na to bude potřeba peníze, ne? No, tak jsem si řekl, že vám ty peníze pomůžu vydělat. Ano, ať už nějakýma money dropama, glitchema, tak čímkoliv, prostě radama ve hře, pomůžu vám ty peníze vydělat. Budou o tom videa, budou zase glitche. Glitche budou na způsob, že ty glitche se pokusím udělat tak, aby fungovaly úplně všude, jo? Aby fungovaly na PlayStationu, na Xboxu a hlavně, aby fungovaly na počítači. Jelikož celý GTAčko budu natáčet na počítači, tak budu chtít, aby GTAčko, vlastně ty glitche byly na počítači, dámy a pánové. Když o tuhle tu sérii, když o GTAčko bude opravdu velký zájem, dámy a pánové, poslouchejte, opravdu hodně velký zájem, tak budu dělat money dropy, jo? Ty money dropy totiž stojí peníze a já musím vidět, že vy chcete mít, že máte zájem a že to hlavně chcete, protože ty money dropy nejsou pro mě zadarmo. Vy když mi ukážete, že o tu sérii GTA máte opravdu hodně velký zájem, ale fakt opravdu hodně velký zájem, dámy a pánové, poslouchejte, hodně velký zájem, tak se dopracujeme k tomu, že budu dělat money dropy. Mně to bude stát sice nějaký peníze, ale vás to nebude stát vůbec nic, dámy a pánové. Takže mi do komentářů samozřejmě napište, co si o tomhle toho myslíte, podle mě je to opravdu super. Potom ještě místo GTAčka. Možná vyjde pár jiných videí, ale to už je zase budoucnost. Hlavně to GTAčko chci zase udělat. Začnu natáčet, jak hraju, ukážu vám, jak vydělávat, nějaký ty tipy, triky, rady. Samozřejmě, hrál jsem to extrémně dlouho GTA 5, vím, jak tam vydělat. Když jsem si stáhl GTAčko, nebo spíše, když jsem začal hrát zase online, tak dámy a pánové, prostě já jsem během ani ne jednoho dne, možná tak za jeden den se nabral milion, jo, takže prostě když víte, jak ty prachy vydělá, tak prostě vydělává to extrémně moc velký prachy. No nic, a pokud se vám teda tohle z toho líbí, nebo máte radost z téhle série, že se vrátí GTAčko, tak to napište do komentářů, samozřejmě Fortnite bude furt, dámy a pánové, jo, uděláme to, že to bude GTAčko s Fortnitem, jo. Uvidíme, jak často bude vycházet GTAčko podle toho, jak vy to moc budete chtít a hlavně taky podle toho, co všechno zrovna bude v GTAčku a jak zrovna zjistím, jak získat peníze a tak. No nic, dámy a pánové, ale my se teďkom pojďme podívat tady na glitch. Ukážeme si teda dva glitche, bude to opravdu jednoduchý. První glitch bude, jak se dostat z Creative ostrovu a druhý glitch bude, jak mít pohled z první osoby ve Fortniteu. Ano, tyhle ty dvě úplně úžasné jednoduché věci. Ještě jak jsem slibal video, kde půjdeme prozkoumat ten zadní ostrov, kde by mělo být staré Dusty Divot, tak bohužel nám, pánové, to nejde, jelikož je tam extrémní bariéra, která vás automaticky hned zabije. Dámy a pánové, takže nejdříve si musíme vzít náš ostrov, já si tady vezmu Island jedničku, já už to na ně mám tak nějak všechno připravený, ale já vám řeknu, co máte dělat. Takže Island jednička se nám načítá, no honem, šup šup šup, načti se, ještě nemůžeme dovnitř, a už jsme dovnitř. Takže, tohle je opravdu jednoduchý. Jediný, tohle je špatný ostrov, ale to je úplně jedno, dámy a pánové, tohle je můj starý ostrov, opravdu. No, tady se tím bude načítat mapa, ale no nic, já vám to ukážu, jak všechno udělat, dámy a pánové. Je to opravdu jednoduchý, nemusíte se bát, můžete to udělat na jakýmkoliv ostrově. Potřebujeme k tomu dvě věci, takže první věcí je, co budeme potřebovat, co nám to tady přidali, jo, to už jsem viděl, jo, skvělý, v pohodě. Tak, budeme potřebovat player spawner, tam si vezmeme jeden, dámy a pánové, a tady se ho někam položíme. Tak, nastavíme si na něj, že chceme any team a priority group chceme na primary. Teďkon to potvrdíme. Tak, teďkon na to hodíme střechu, dámy a pánové. Teďkon tu střechu editneme. Půjdeme takhle nějak doprostřed, nebo spíše ne. Půjdeme mezi ten modrý kruh a mezi tuto oranžovou šipku. Zeditujeme to zpátky a teďkon jednoduše dáme respawn, dámy a pánové. Tak, potom co jsme dali takhle respawn, se objevíme ve vzduchu. Hodně vysoko.
A my teďkom poletíme. Dáte párkrát Cčko, tohle storyž tak funguje i na PlayStationu, Xboxu, na Nintendo, na telefonu, jo? Prostě dámy a pánové, funguje to všude. A teďko můžeme letět na náš main island. Samozřejmě ještě bude video o tom, jak budeme prohledávat tady tuhle tu mapu, takže když tak už teďko si můžete prohledat, nezapomeňte mi do komentářů napsat, co byste chtěli prohledat a prohledáme to. Já už vím, že pod mapou můžeme najít dost zajímavé věci, ale nás teďko zajímá hlavně tady to. No a dámy a pánové, a jednoduše jste právě teďkon na Main Islandu. Je to jednoduché, jak se vidíte, náš ostrov sice teďkon zmizí nově, ale co? No a tady můžete teďkon prohledávat takhle mapu, samozřejmě si musíte zapnout fázování. A dejme tomu, že naše sopka furt nic, dámy a pánové, stále žádné novinky, žádné změny, co se to k sakru děje? Proč? Všechno je zase při starém, vidíte? No, tady v kreativu to samozřejmě všechno vidíte jinak, takže můžete přijít na nějaký zvláštní věci. Ale momentálně se zase tolik věcí neděje. No a můžete si všimnout, že tady normálně můžeme běhat. Když tak vás jenom upozorňuji na to, že, dámy a pánové, když tak nemůžete ničit věci, jo? Ono, když se pokusíte něco zničit, je třeba jako tenhle ten strom, tak to ani nejde. Tak, ale můžete si, myslím, že si tady můžete hodit nějaké věci. Zkusíme tady hodit tohle. Pojďme zkusit rychle, takhle na rychlovku, znova oživit Blood Lake. A ono to bohužel nejde, dámy a pánové, tady házet, nebo jo? Ne, nejde. Nejde to, škoda, no nic dáma pane, to prostě bohužel nejde. Ale my se teďkom pojďme podívat na další glitch a tím je vlastně first person a to je pohled z první osoby. Takže pojďme dát respawn, to nás vrátí na náš ostrov, myslím. Nebo ne, ono nás to nevrátí na náš ostrov, ono nás to vrátí tady na tenhle main island, tam kde jsme tak nějak umřeli. Dobře, dáme backup to hub a pojďme se teďkom ukázat, jak jednoduše můžete mít pohled z první osoby. Na to si samozřejmě vezmu ostrov číslo 4, protože tam mám míň věcí. Sandbar Island, to je zase nějaká novinka. Meadow Island, no to prostě nějaký... Pane bože, to je normálně kupa ostrovů, ve kterých já už se ani nevyznám, dámy a pánové. Takže vybereme si ostrov číslo 4. Ten mám takový čistější, vy si samozřejmě můžete taky vybrat jakýkoliv chcete ostrov. Ale na tohle ten glitch doporučuji takový ty normální ostrovy, jakože Island 1, 2, 3, 4. Tak, a co budeme muset udělat pro to, aby jsme měli pohled z první osoby, dámy a pánové, je to opravdu jednoduché. Jednoduše si tady takhle sletíme, já si trošičku zrychlím to lítání. A jednoduše si takhle tady postavíme, jojde, to jsem trošičku přepís, dobře, tak nebudeme tolik běhat. A jednoduše si takhle postavíme platformu až úplně sem, dámy a pánové. Když tak si to tady můžete zvětšit, kdybyste si nevěřili, abyste nespadli. A teďkon si budeme muset vzít boler. Je to opravdu jednoduchý, vezmeme si boler a ten položíme tady do prostřed. Tak, teďkon jakmile jsme položili boler, jo, tak my teďkon, jakmile projdeme tuhle tu barikádu, tak přijdeme o všechny věci. Tak my si teďkon musíme ještě vzít tohle z toho prop-o-matic a musíme ho vyhodit. Musíme ho vyhodit za tu bariéru. A on tam nezmizí, dám pánové, vidíte? No a teďkon, jakmile projdeme, tak nám zmizely všechny věci. Sebereme tohle, nastoupíme do koule a teďkon bychom měli vystoupit. A očividně to nějak tak zvláštně nefunguje, dámy a pánové. Tak tohle je zvláštní, tak vydržte, já to udělám ještě jednou. Tohle to se mělo povíst, což nechápu. Možná už to opravili, dámy a pánové. Oni nějaký tyhle glitche docela hodně rychle opravujou, což je docela potom problém. To nefunguje to, dámy a pánové, kde se stala chyba, k sakru? Řekněte mi, kde se stala chyba? No dámy a pánové, zjistil jsem jednu takovou zajímavou věc a to je to, že ono by to mělo takhle fungovat a ono to takhle nefunguje. Vidíte to? No, teď jsme se zbavili akorát koule, no nic. Tak já to zkusím tady, zkusíme to ještě jednou, tady bohužel nic nemáme, však nám to sebro, takže já si vezmu jeden ten propoumetik, vezmu si tady jeden boler, položím boler, ten propoumetik takhle vyhodím, tak vyhodíme propoumetik, půjdeme. Seberme propoumetik a uděláme a nehodí nám to pohled z první osoby. Aha, tak tohle to bohužel nefunguje, já jsem si myslel, že to funguje, ale je to opravdu takhle. Tohle už taky opravili. Dámy a pánové, oni docela dost glitchů opravují poslední dobou, jak se tak koukám. A vypadá to, že je to docela, že se Epic Game začíná dávat práci. No nic, ale je tady i spousta glitchů, který si ukážeme samozřejmě v dalším videu. Já jsem pro tohle video chtěl jenom poukázat na to, vlastně, že budou nový videa, hlavně. A hlavně to GTAčko se vrátí, jak jsem říkal, z Fortniteu budou taky furt videa, můžete se na to těšit.
No prostě budeme teďkom pokračovat a videa teďkom budou vycházet, samozřejmě jako každý den, teďkom jsem o víkendu akorát neměl tolik času, tak se omlouvám, ale napravím to, samozřejmě si asi nějaký videa budu přetáčet, kdybych zase neměl čas. No nic, rozhodně mi do komentářů napište, co se o tomhle myslíte, já myslím, že tohle bude opravdu super, taková ta změna, bude to trošičku pro někoho nostalgie, že se vrátíme ke GTAčku, možná i zahrajeme GTAčku na PlayStationu a možná samozřejmě všechny ty glitchy, jak jsem říkal, budu chtít, aby byly na PlayStationu a počítači a Xboxu, hlavně na tom počítači. Snad mě dokonce chápete, možná se vrátí i nějaký ty money dropy, 10k per kill, no uvidíme, dámy a pánové, bude to hodně, pokud budete mít opravdu zájem, jak jsem říkal, já to tady chci trošičku, jakoby víte co, vám tady fakticky trošku vříct, abyste to pochopili, protože třeba kdybyste chtěli dělat money dropy, jo, tak si musíte uvědomit, že mě to prostě bude stát nějaký ty peníze a nemůžu dělat money dropy furt, pokud vy ty money dropy nebudete chtít a prostě ty videa s money dropama nebudou mít zhlédnutí, nebo ty glitche nebudou mít zhlédnutí, tak nebudou money dropy, protože víte co, mě ty money dropy budou stát peníze a vy, když se budete koukat na videa o glitchích a takhle, tak vy mi vyděláte vlastně ty peníze na to, abych já mohl dělat ty money dropy. Chápeme se, je to úplně jednoduchý. Samozřejmě pro ty, co to nepochopili, já budu natáčet glitche videa z GTAčka. Pokud ty videa z GTAčka budou mít prostě views, jo, a ukážete mi, že prostě tyhle videa chcete, bude tam hodně lajků, tak samozřejmě vy víte, že prostě každý na reklamách vydělává peníze, ano. No a jakmile vy budete mít a jakmile na tom videu bude velký views, tak já z toho budu mít nějaký peníze a já vám za to můžu dát money dropy, když tak. No nic, ale o tomhle se pobavíme zase v budoucnu, protože to je na trošku další rozebírání a uvidíme, vlastně všechno ukáže jenom čas, dámy a pánové. No nic, ale jako jsem říkal, proč mi do toho asi, vlastně já jsem to ještě neříkal, jsem si nějak zasekl z toho videa. Tyjo, píte lidičky, hrůza, spolil jsem si celý obličej, no prostě. Ty tepla jsou takovou strašně a má to být horší. No nic, ale pokud se vám tohle video líbilo, dámy a pánové, můžete zanechat like, projít se takhle z těch videí, zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mi své kamarády. My se uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec.